Začíná se hrát! Nepřítel se stáhnul. Mám cíl. Jeden z našich pásů je poškozen. Trefa do černého. Jeden z pásů je rozbitý. Nemůžeme se ani hnout.
útočí na zónu A. Zóna A byla ztracena. Útočníci získali čas navíc. Útočí na zónu A. Připravena.
útočí na zónu D. Zasili naše posily. Målet försvann. Jag ser målet. Avsmusuitsi, zaloha är tillbaka.
rakety.
panzeret. Vyčistěte všechny základy. Pokračovat. Přišli jsme o cíl 4. Jeden z pásů je rozbitý.